teďka pracuju jako vrchní sestra na chirurgickém oddělení. Pořád pracuji i jakoby dělám trochu staniční na té chirurgii a vlastně jsem furt v kontaktu s lidma, se snažím být nejenom v kanceláři, jakoby, ale pořád i připravovat je k operacím a pooperační péči. Že je to práce s lidma, tak je těžký nechat někdy své starosti za hlavou a k ním jít a pomáhat jim v té jejich nemoci a brát i ty jejich třeba nepříjemné nálady nebo i někdy nepříjemnou práci. Asi když někdo poděkuje za to, co dělám. Ať pacient nebo lékař nebo kolegyně, že prostě poděkují, že vidí, že tam jste. Někdy mi utkví člověk jako takovej, když si jako vizuálně, že třeba něčím mě tím. Někdy rodina, která za ním chodí, že a někdy ten příběh, jak se k nám dostali třeba. Nebo jak vlastně přišli na to své onemocnění. Jaký cesty je sem vedli a tak. Mně stačí, protože tu nemocnici tady mám hrozně ráda a to prostředí se mi hrozně líbí. Takže když vyjdu z nemocnice a jdu kousek pěšky a jdu od té staré Praze, jdu přes most někdy. A to mi stačí na tu chvíli, abych chvilku byla sama, abych byla ticho. A pak rodina samozřejmě, když potom přijdete domů. Já myslím, že pozitivně, tak já už to dělám 20 let, takže už si zvykli na to, na můj způsob práce nebo na směny. Teďka už je to lepší, protože to mám jako jednosměnný provoz. A myslím si, že hezky všichni, hezky to vnímají. Já jsem se taky naučila na ně nehrnout plno věcí, to jsem se naučila a oni se naučili, že mě vyslechnou, když někdy potřebuju a něco jim říct. Já jsem na zadávku šla už 18, takže už jsem věděla, co chci dělat. Já jsem nešla ze základní školy. Já jsem teda původně chtěla jít na medicínu po tom gymplu a na tu zdrávku jsem šla, protože mě na tu medicínu nevzali. Tak jsem si říkala, půjdu na rok na zdrávku a už jsem tam zůstala, protože se mi to tak jako líbilo. Je to náročný a ale hezký, no. Mě to opravdu baví moc ta práce, takže to stojí za to.